Jsou čtyři dny před štědrým dnem, venku už je tma a padají sněhové vločky. Lidé končí v práci a jdou nakupovat vánoční dárky. Nacházíme se v novém pražském obchodním domě Kotva. Všude je plno lidí a uvnitř obchodního domu to zní jako ve včelím úlu. Mezi lidmi prochází i jedna paní vedoucí ze zdejší prodejny. Na rozdíl od ostatních lidí si všímá jakési krabice zabalené vládce, jak leží osamoceně vedle eskalátoru. Krabici zvedá a zjišťuje, že je to kanistr, ve kterém něco tiká. Než však kanistr stačí vybouchnout, tak vás vítáme u našeho prvního dílu temných spisů. Kanálu, který se bude věnovat vyprávěním příběhů z policejních spisů z dob totalitního režimu a dalších zajímavostí k tomu se vážících. Díl první. Šťastné a veselé. Pátrací svazek zprávy státní bezpečnosti Praha. Krycí název Kotva. Stupeň utajení přísně tajné. Kapitola první. Vyšetřování začíná. Dne 20. prosince 1983 v 16 hodin a 45 minut v prvním patře obchodního domu Kotva v prostoru eskalátorů nachází vedoucí místní prodejny výbušný systém. Vedoucí přivolává veřejnou bezpečnost a nadstráž mistr Valík z místního oddělení Benediktská bombu zneškodňuje. Výsledky ohledání místa činu zpracovává Kriminalistický ústav veřejné bezpečnosti a zjišťuje, že jde o podomácku zhotovený nástražný výbušný systém, který byl sestaven z plechového kanistru československé výroby. Prvně se případu ujímá odbor obecné kriminality městské zprávy veřejné bezpečnosti v Praze. Čin byl kvalifikován podle tehdejšího trestního zákona jako obecné ohrožení. Cílem dalšího rozpracování je nyní odhalit neznámého pachatele, zadokumentovat jeho trestnou činnost a předat pachatele odboru vyšetřování státní bezpečnosti Praha. Kriminální služba začíná pracovat se čtyřmi pracovními verzemi. První verze. Pachatelem je osoba s antisocialistickým zaměřením nebo cizinec ze západního státu. Této verzi nasvědčuje to, že byly v nedávné minulosti umístěny podobné výbušné systémy v hotelích a obchodních domech, jak na území Československa, tak na území dalších socialistických států. Druhá verze. Pachatelem je osoba s duševním onemocněním, která se inspirovala vlnou teroristických útoků ve světě. Této verzi nasvědčuje fakt, že bomba byla umístěna v obchodním domě po vzoru jiných teroristických útoků v cizině. Třetí verze. Pachatelem je osoba z řad bývalých nebo současných zaměstnanců obchodního domu, která utrpěla domělou či skutečnou křivdu v souvislosti s výkonem zaměstnání. Této verzi nasvědčuje fakt, že bomba byla umístěna na příhodném místě v době, kdy byla návštěvnost obchodního domu během dne nejvyšší. Čtvrtá verze. Pachatelem je občan větnamské národnosti, který se chtěl pomstit obchodnímu domu za komplikace při prodeji motocyklu značky Babeta ze dne 17. prosince 1983. Této verzi nasvědčovalo zpracování výbušniny, jelikož se jednalo o jednoduchý výbušný systém, používaný na území Větnamské socialistické republiky v bojích proti americkým vojskům. Náčelník kriminální služby okamžitě rozdává celkem 47 úkolů, mezi které patří například zahájení trestního stíhání, posílení hlídkové a operativní činnosti na Praze 1, provedení pyrotechnických expertíz a výslech svědků. Dva dny po zneškodnění bomby, tedy 22. prosince 83, přijímá veřejná bezpečnost anonymní telefonické oznámení, že v obchodním domě Kotva, v 10 hodin dopoledne vybuchne několik náloží. Bezpečnost na místě zjišťuje, že v obchodním domě se žádné výbušné systémy nenachází a v 10 hodin také nic nevybuchuje. Kriminalisté nyní na základě telefonátu předpokládají, že pachatel bude odpovídat nejspíše verzi číslo 2, tedy osobě duševně narušené, která chce svými činy vyvolat chaos operativní pracovníci vyslýchají svědky a možné podezřelé, zejména zaměstnance obchodního domu, a jejich výpovědi ověřují. Jsou vyslýchány i osoby, které v minulosti páchaly přestupky a jinou trestnou činnost v obchodním domě. Například pana Gellera, který dříve v obchodním domě poškozoval vystavené oblečení, rozřezáváním a poléváním kyselinou. Speciální pozornost věnují jistému panu Popelkovi, který se jako mladiství v roce 1962 podílel na výbuchu na Staroměstském náměstí. Po ověření jeho výpovědi ho však ze seznamu vyškrtávají. Na štědrý den jsou předvedeni ve spolupráci s pracovníky státní bezpečnosti hlavního města Prahy a středočeského kraje někteří chartisté ve spisu uváděni jako nepřátelské osoby. Zpracování výslechů těchto osob je předáno STB, dohled nad chartisty totiž tradičně zastávala státní bezpečnost. 27. prosince nadporučík šplíchal a nadporučík píšek vyslýchají pana suchého, který měl v minulosti prohlašovat, že by bylo dobře, kdyby něco vybouchlo a že chce se strojit bombu. Právě na něj padne hlavní podezření. V těchto dnech začíná kriminální služba vytěžovat i poznatky svých tzv. důvěrníků, civilních osob, které spolupracovaly s bezpečností. Kolikrát se jednalo o osoby pohybující se v podsvětí nebo recidivisté. Prozatím však bez výsledku. Vyšetřování se neomezuje pouze na československé občany. Na základě písemného udání, které bylo předáno Pražské STB, vyhlašuje SNB celostátní pátrání po bulharském občanovi Panevovi. Ze spisu však není patrné, zdali byl tento muž někdy vypátrán. Kriminalisté současně prověřují i právnické osoby. Například svaz pro spolupráci s armádou, takzvaný svazarm, který v té době zajišťoval politickou a vojenskou branou přípravu pro potřeby armády. Členové svazarmu se taktéž mohli částečně účastnit vojenských taktických cvičení. Lze se tedy domnívat, že k sestrojení výbušného zařízení mohlo dojít na základě poznatků ze svazarmu. Kapitán Beran a major Vrba tedy prověřují svazarm na Praze 7, který se dostal do hledáčku díky tomu, že nedávno zakoupil větší množství raketových motorků. SNB také získává poznatek, že se ve skupině mladých karatistů na Praze 6 pohybuje mladík s přezdívkou chemik, který se zabývá výbušninami. Ze spisu se dozvídáme, že STB na některé vytipované osoby nasazuje agenty, kteří mají dřívější osobní styky s podezřelými. 2. ledna 84 zahajuje obvodní zpráva SNB Praha 1, lustraci všech 2000 zaměstnanců obchodního domu, což je zdlouhavý administrativní úkon, který nějaký čas potrvá. 4. ledna příslušníci vyřazují ze seznamu podezřelých i členy Svazarmu z Prahy 7. Na základě šetření bylo totiž zjištěno, že raketové motorky nakupují pravidelně již delší dobu. Členové a funkcionáři mají navíc dobré aliby a není konkrétní důvod je podezřívat. Na základě agenturně operativní práce bylo zjištěno, že jistí bratři Hradilové, kteří v současnosti vykonávají základní vojenskou službu v Jihlavě, měli v přítomnosti podezřelého hladíka a podezřelého suchého hovořit o sestrojování výbušného systému. Na základě těchto poznatků je 10. ledna 84 nařízeno fyziodetekční vyšetření podezřelého suchého, jinými slovy výslech na detektoru lži. Taktéž je na základě informací agenta STB nařízena domovní prohlídka, jelikož měl ve svém bytě schovávat nelegálně drženou pistoli či revolver, který měl v roce 82 ohrožovat zaměstnance obchodního domu Kotva. Po předvedení podezřelého na fyziodetekční vyšetření je taktéž provedeno psychologické vyšetření. Bylo zjištěno, že kanistr, ve kterém byl výbušný systém uložen, byl v minulém roce volně k dostání, a na základě vytěžování prodavačů na Praze 1 až 10 nebyl získán žádný poznatek o osobě pachatele. Později byla zjištěna totožnost chlapce s přezdívkou chemik ze skupiny karatistů. Je však ze seznamu podezřelých vyřazen. Z jakého důvodu však nevíme. Ze spisu je patrné, že již 20. ledna začínají kriminalisté vyškrtávat mnoho podezřelých, jelikož se postupně prokazují jejich aliby a mají v pořádku lustraci. Kapitola 2. Hlavní podezřelí V hledáčku kriminalistů nyní zůstávají zejména hladík a suchý. Na podezřelého hladíka je nasazen kandidát tajné spolupráce pod krycím jménem Dan. Z vytěžování Dana a z výpisu lékařské dokumentace se dozvídáme, že pan Hladík měl od dětství problémy s učením a byl často vyšetřován dětskými psychology. Za jeho negativní psychický vývoj prý zejména atmosféra v rodině. V minulosti se dopouštěl vykrádání motorových vozidel, ale nikdy nebyl ve výkonu trestu. Měl se dopustit jedenácti případů vykrádání aut. Stejně jako suchý se hladík podrobuje fyziodetekčnímu a psychologickému vyšetření, ze kterých vyplývá následující. Suchý při fyziodetekčním vyšetření reagoval zvýšeně na některé otázky, a to poklesem dechové amplitudy a vyšší hodnotou psychogalvanického odporu. Bylo u něho podezření, že k případu položení výbušného systému nemluví pravdu. Hladík se projevoval při vyšetření sdílně, ale úzkostně. Při vyšetření zaujímal obraný postoj, má podprůměrný intelekt, malý všeobecný rozhled, je emočně nestálý a nutně touží po dobrodružství. Počátkem února 84 se praští kriminalisté obracejí i na jiná pracoviště SNB. Obvodní zpráva SNB Pardubice vytipovala možného podezřelého, jistého pana Millera, který v minulosti sestavoval podobné výbušné systémy. V době odhalení výbušniny byl v Praze jako zaměstnanec vodních staveb Praha. 24. února bylo nařízeno předvedení pana Millera k výslechu a také provedení šetření v podniku vodní stavby Praha. Později byl však jako podezřelý vyřazen, jelikož měl průkazné alibi. Vraťme se však k Hladíkovi. Jeho přátelé, bratři Hradilové, měli v den nalezení bomby dovolenou a přijeli ze svého vojenského útvaru do Prahy. Oba vypověděli, že hladík byl u nich na návštěvě a v 15 hodin neznámo kam odešel. Z výslechu hladíkovi matky se dozvídáme, že si měl odpoledne údajně hledat nové zaměstnání. Dozvídáme se, že sám hladík podezřívá svého známého, jistého Schillera, na kterého je již nasazen z jiného důvodu důvěrník s krycím jménem Richard. Městská zpráva rozhodla o nasazení kandidáta tajné spolupráce s krycím jménem Dan do konce března. Z agenturní sítě získáváme informaci o tom, že jistý řidič tramvaje prohlašoval, že umí se strojit výbušné zařízení z kanistru. Okamžitě je na něj nasazen tajný spolupracovník s krycím jménem Marek. Dozvídáme se, že se jmenuje Pospíchal a v době, kdy je prověřován, je propuštěn z dopravního podniku. Později musí být tajný spolupracovník stažen, jelikož hrozilo, že bude prozrazen. Kriminalisté si vyžádali jeho lékařské zprávy a zjistili, že byl od začátku prosince do půlky ledna na neschopence z důvodu špatného psychického stavu. To opět nahrává verzi číslo 2. Kriminalisté se také obracejí na podezřelé z dřívějších výbuchů na území Prahy zejména na nevyřešený případ výbuchu nálože na Václavském náměstí v roce 82. Žádné vodítko mezi případy však nenacházejí. Lze tedy dočasně vyloučit, že by čin spáchala organizovaná skupina zaměřená na odpalování výbušnin na veřejných místech. Z rozboru soustředěných materiálů ze dne 10. července 1984 se dozvídáme, že podezřelý Suchý byl vychován babičkou, která se nyní léčí na psychiatrii. Byl totiž odebrán matce, jelikož byla sedmkrát soudně trestána a výchovu syna nezvládala. V minulosti se často setkával se zahraničními studenty větnamské národnosti. Nyní je zaměstnán jako finanční referent v nakladatelství Olympia v Klimenské ulici. Do února byl zaměstnán jako prodavač v podniku Drobné zboží Praha v obchodním domě Kotva. Je hodnocen jako průměrný zaměstnanec. Nikdy nebyl trestán a jedná se spíše o pasivního občana. O hladíkovi se z těchto materiálů dozvídáme, že navštěvoval zvláštní školu a dosud žije s rodiči. Pracoval jako pomocný soustružník ve dvou podnicích, kde ho hodnotili jako podprůměrného a nesamostatného zaměstnance. Trestán byl jednou a to podmíněně na dva roky. Pro tyto dva hlavní podezřelé navrhují kriminalisté provedení psychologického a psychiatrického vyšetření za použití jejich lékařské dokumentace. Z důvodu utajení však bude provedeno v rámci zdravotního přeskumu branců, jelikož Suchý měl modrou knížku a hladík měl roční odklad v odvodovém řízení. Ani jeden totiž dosud nenastoupil na základní vojenskou službu. V červenci probíhá první porada funkcionářů SNB hlavního města Prahy a středočeského kraje, jejímž programem je zhodnocení průběhu a stavu rozpracování tohoto případu. Na poradě se vedoucí pracovníci shodují na dalším postupu. Více prověřit čtvrtou verzi případu, tedy že pachatel je větnamské národnosti, jelikož více obchodních domů hlásilo potíže při prodeji a proniknout mezi jejich komunitu prověřit vztah mezi oznamovatelkou Váchalovou a panem Suchým. Opět více rozšířit vyšetřování a nesoustředit se pouze na dva hlavní podezřelé. Rozšířeného vyšetřování by se měli účastnit i kriminalisté z Prahy 7, kteří nejsou zatíženi předchozími poznatky z vyšetřování. Zejména by měl být vytvořen speciální tým odborníků, kteří se budou věnovat případu naplno. Složen by měl být z nejlepších analytiků, operativců a vyšetřovatelů, jak z řad veřejné bezpečnosti, tak i státní bezpečnosti. Kapitola 3. Nový tým K vytvoření speciálního týmu v souladu se zápisem z porady dochází hned tři dny po poradě. Nový tým nese název Zvláštní skupina Kotva a spadá pod Městskou zprávu veřejné bezpečnosti Praha, odbor obecné kriminality. Současně dochází ke sloučení první a čtvrté verze a druhé a třetí verze. Nyní se tedy pracuje s těmito verzemi. První verze. Pachatelem je osoba s antisocialistickým zaměřením z řad občanů Československa nebo cizinec. Druhá verze. Pachatelem je osoba s duševním onemocněním, která měla v minulosti konflikty se zaměstnanci obchodního domu. Vznikl nový posudek na výbušné zařízení, který spochybnil jeho funkčnost. Bylo však potvrzeno, že pachatel jednal účelně a chtěl systém přivést k explozi. Začíná detailnější prověřování oznamovatelů, tedy paní Váchalové a pana krátkého, který ji při oznamování asistoval až nyní bylo nařízeno zjistit v místech bydliště a pracoviště podezřelých, zdali u nich byl v minulém roce viděn nějaký kanistr a jaké byl barvy, zdali byly osoby skutečně v zaměstnání nebo se někam vzdálili, zdali daná osoba vlastní nebo používá dílnu, zejména k elektrotechnice nebo hodinářství. Je nařízeno od podezřelých a některých svědků odebrání slin, krve a pachové stopy. Nyní je vidět, že nový tým postupuje přesněji a koordinovaněji než předchozí nejasná soustava operativních pracovníků a dalších příslušníků veřejné a státní bezpečnosti. Mimo jiné proto, že došlo ke konsolidaci stop a poznatků z předchozího šetření. V říjnu jsou znovu kompletně vyslýcháni hladík a suchý, včetně výslechu na detektoru lži. Nyní hladík označil za iniciátora záměru vyrobit a použít výbušný systém, Suchého, jelikož se chtěl z nějakého důvodu pomstít své bývalé vedoucí a spolupracovníkům. Suchý je následně u výslechu s tímto tvrzením konfrontován a na základě toho se nově brání některým odpovědím na otázky. Na detektoru je nyní vyslechnuta i manželka Suchého, u které se prokáže, že měla pro svého manžela vytvořené účelové aliby. O den později je provedena domovní prohlídka na chatě rodiny Suchých, v Jižních Čechách. Na základě této prohlídky je pan Suchý obviněn z těchto přečinů. Nedovolené ozbrojování a rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví. Dále se došetřují prvky propagace fašismu. Na základě výpovědi jeho kamaráda Šťastného se dozvídáme, že Suchý v roce 1982 založil jakousi skupinu, kde se měli organizovat lidé inklinující k fašismu. O dalších členech této skupiny se ze spisu však nic nedozvídáme. Z výpovědí pana Šťastného se dozvídáme, že právě on provedl anonymní výhružné telefonáty na tísňovou linku. Byl však naveden suchým a text těchto telefonátů byl prý taktéž dopředu připraven. Lze se však důvodně domnívat, že tyto telefonáty učinil z ideologických důvodů v rámci dříve popsané skupiny. V této době Suchý vystupuje z revolučního odborového hnutí. Revoluční odborové hnutí byla jediná odborová organizace v socialistickém Československu. U některých zaměstnavatelů bylo členství povinné. Ze strany komunistické vlády se jednalo o zneužití původního účelu nezávislých odborových organizací. Suchý uvádí, že vystoupil z finančních důvodů, čemuž ale kriminalisté nevěří. Na suchého je uvalena vazba a je eskortován do vazební věznice Praha Ruzině. Ve vazbě je intenzivně vyslýchán. Při výsleších mění své výpovědi a střídavě potvrzuje a vyvrací, že se strojil a umístil výbušný systém. Ze spisu se dozvídáme, proč byl suchý kriminalisty považován za hlavního podezřelého. Za prvé. Plně odpovídá modelu pachatele, který byl vytvořen znalci. Za druhé. Vypovídá o skutečnostech, které mohl znát pouze pachatel. Za třetí. Jeho alibi je postaveno pouze na výpovědi jeho samotného a jeho manželky, navíc poté, co jí suchý musel některé souvislosti kolem kritické doby telefonicky v přítomnosti příslušníka veřejné bezpečnosti připomínat. Za čtvrté. Jeho úhybné a záměrně nelogické výpovědi a celkové chování při výsleších. Za páté. Své výpovědi mění s tím, že jednou přiznává uložení výbušného systému a jednou popírá. Kriminalisté si v té době z archivu vyžádali spis, který popisoval neobjasněný případ z roku 82, kdy měl Suchý vyhrožovat své vedoucí zastřelením. Vinu se mu však tehdy nepodařilo prokázat. 30. listopadu dochází k situaci, kdy se Suchý plně doznává, že do obchodního domu nastražil bombu on. Vyšetřovatelé této situace využívají a sdělují mu obvinění pro trestný čin obecného ohrožení. 3. prosince navštěvuje Suchého ve vazbě prokurátor městské prokuratory Praha, dnešními slovy státní zástupce. Prokuratura si totiž vyžádalo od Suchého podepsané doznání, které v předchozích dnech učinil. Před prokurátorem však své doznání odvolává prokurátor je nucen obvinění zrušit a suchý se ze dne na den nachází na svobodě. Tím náš případ ale nekončí. Nová situace nyní vyžaduje nový operativní a agenturní přístup. Zvláštní skupina hodlá změnit taktiku a suchého skutečně dostat za mříže. 22. ledna 85 však vedoucí zvláštní skupiny Kotva předává případ doplné zprávy státní bezpečnosti v Praze. Proč však byl tomuto speciálnímu týmu případ odebrán. Bylo zjištěno, že v době, kdy byl Suchý v cele, tak jeho matka působila na jednoho z příslušníků vyšetřovacího odboru, který jí bezdůvodně přisvíbil, že vyšetřování nechá definitivně zastavit. Kapitola 4. Sapér. Příslušníci státní bezpečnosti zjistili, že Suchý je stále v kontaktu s dalšími podezřelými a snaží se je ovlivňovat ve svůj prospěch. Suchý po svém propuštění opět mění práci a stává se samostatným účetním v podniku Drobné zboží Středočeský kraj. Nic zásadního v tomto případu však noví operativci nezjišťují. Zpráva kontrarozvědky pro boj proti vnitřnímu nepříteli ve své zprávě uvádí, že v akci Kotva byly vyčerpány všechny dostupné agenturně operativní a technické prostředky bez vypátrání pachatele. Na základě toho kontrarozvědka doporučila spis uzavřít. Poslední záznam ve spisu je ze dne 15. července 1987, který vyhotovila zpráva STB Praha. Závěr spisu zní následovně. Na základě pokynu desáté zprávy Zboru národní bezpečnosti ze dne 3. dubna 87 k vyhodnocení problematiky protizákonných písemností k přehodnocení stavu rozpracovanosti pátracích svazků, zejména s přihlédnutím k efektivnosti a hospodárnosti ve směru odhalení pachatele a prováděných opatření, dále četnosti závadového jednání a vzhledem ke skutečnosti že v dalším období rozpracovanosti akce kotva nebyly zjištěny žádné nové skutečnosti a poznatky jak k osobě suchého, tak i k dalším možným. Pachatelům uložení výbušného systému v obchodním domě kotva navrhují svazek s krycím názvem kotva uložit do archivu ministerstva vnitra na dobu deseti let. 29. září 87 byl celý spis uzavřen. Důvod bez vypátrání pachatele. Hned v červenci 87 je však otevřen nový spis s krycím názvem sapér. Důvodem vzniku tohoto spisu je další sledování suchého, avšak nyní bez podezření ze spáchání konkrétního trestného činu. Ze spisu se dozvídáme, že se o tento případ začala zajímat speciální skupina státní bezpečnosti s názvem Výbuchy která se zabývala sériovými případy výbuchů náloží na území České socialistické republiky. V červnu 88 suchý opět končí svůj pracovní poměr v podniku drobné zboží středočeský kraj. Bylo zjištěno, že se bude buď ucházet o nové pracovní místo v Praze nebo se přestěhuje do jižních Čech. Žádné další zásadní informace, které by pomohly objasnit případ kotva však již nebyly nalezeny. Spis sapér byl uzavřen dne 21. října 1988. A do roku 1993 byl umístěn v archivu ministerstva vnitra.